Hallo Jitka, wie geht's dir? Ahoj Jitko, jak se máš? Ahoj Jitko, jak se máš? Mir geht's gut. Já se mám dobře. Já se mám dobře. Ich arbeite jetzt in Tschechien und lebe in Prag. Pracuju teď v Česku a bydlím v Praze. Pracuju teď v Česku a bydlím v Praze. Ich arbeite in einer internationalen Firma und spreche dort Englisch und Tschechisch. Pracuju v mezinárodní firmě a mluvím tam anglicky a česky. Pracuju v mezinárodní firmě a mluvím tam anglicky a česky. Ich spreche gern Tschechisch, weil es mir Spaß macht. Mluvím rád česky, protože mě to baví. Mluvím rád česky, protože mě to baví. Tschechisch lerne ich online. Češtinu se učím online. Češtinu se učím online. Ich arbeite als Manager und habe jeden Tag viel Arbeit. Pracuju jako manažer a každý den mám moc práce. Pracuju jako manažer a každý den mám moc práce. Aber ich mag meine Arbeit, weil sie sehr interessant ist und mir Spaß macht. Ale mám rád svou práci, protože je moc zajímavá a baví mě. Ale mám rád svou práci, protože je moc zajímavá a baví mě. Meine Familie und ich wohnen im Zentrum. Moje rodina a já bydlíme v centru. Moje rodina a já bydlíme v centru. Das ist fein, weil alles in der Nähe ist. To je fajn, protože všechno je blízko. To je fajn, protože všechno je blízko. Unsere Wohnung ist groß und sehr schön. Náš byt je velký a moc hezký. Náš byt je velký a moc hezký. Unweit gibt es ein neues Krankenhaus, wo meine Ehefrau arbeitet. Nedaleko je nová nemocnice, kde pracuje moje manželka. Nedaleko je nová nemocnice, kde pracuje moje manželka. Sie ist Ärztin. Je doktorka. Je doktorka. Neben dem Krankenhaus gibt es einen großen Park und das ist echt praktisch, weil wir zwei Kinder haben. Vedle nemocnice je velký park a to je fakt praktické, protože máme dvě děti. Vedle nemocnice je velký park a to je fakt praktické, protože máme dvě děti. Ich bin froh, dass wir hier sind. Jsem rád, že jsme tady. Jsem rád, že jsme tady. Prag ist sehr schön. Praha je moc krásná. Praha je moc krásná. Es ist eine historische Stadt. Je to historické město. Je to historické město. Mir gefällt die Karlsbrücke und die Prager Burg. Líbí se mi Karlův most a Pražský hrad. Líbí se mi Karlův most a Pražský hrad. Und wie geht es dir? A jak se máš ty? A jak se máš ty? Ich hoffe, dass auch gut. Doufám, že taky dobře. Doufám, že taky dobře. Ich freue mich auf deine Antwort. Těším se na tvoje odpověď. Těším se na tvoje odpověď. Mach's gut, tschüss. Měj se, ahoj. Měj se, ahoj.
Willst du mir auch etwas schreiben? Nur zu. Těším se na tvůj e-mail.